Ani dvě výhry nad Baníkem Ostrava a Mladou Boleslaví nepřilákali do Ochozu na Srbskou žádnou nadprůměrnou návštěvu. Ti, co zůstali doma, asi tušili, že utkání s Bohemians nebude právě festivalem ofenzívy. Hosté totiž nepřijeli hrát fotbal, ale pouze ukopat bezbrankovou remízu. Začátek zápasu byl z domácí strany přesto slibný. První šanci měl Pospěch po centru Švejnohy, který na levém okraji obrany nahradil zraněného Čoupka. O chvíli později chyběl Pospěchovi krok k tomu, aby dosáhl na došku v centr. Po Kalivodově standardce měl na hlavě gól Dvorník, ale hostující gólman Beláň byl na místě. O nejhezčí moment zápasu se postaral David Kalivoda, jehož krásnou střelu pod břevno opět vyškrábl skvělý Beláň. Po přesném centru Marka Hajnce měl další možnost Zbyněk Pospěch, ale ani do třetice nebyl úspěšný. Lirově střele po pěkné individuální akci zase chyběla větší razance. Hráči Bohemians se dostávali na brněnskou polovinu jen výjimečně, ovšem byli to paradoxně oni, kdo málem otevřel skóre. Po Dobešově trestném kopu zachraňoval na brankové čáře Martin Švejnoha. Jakoby dopředu věděl, kam přesně míč poletí. Jo, tak my jsme si s Truskou řekli, že tam takhle odskočím, kdyby náhodou to tam trefil, no, tak zaplať pámu, že to takhle dopadlo, že jsem tam šel a že jsme ten gól nedostali, protože by to bylo ještě o hodně těžší a jak říkám, proti té kompaktní obraně těžko se hrálo dneska. Do druhého poločasu trenér Beránek přešel na hru se třemi obránci a posílil ofenzívu, když Kuncla nahradil Střeštík. Na něm byla ještě znát menší rozehranost po zranění, především jeho centrum chyběla přesnost. Nejaktivnějším hráčem zápasu byl Tomáš Došek, jenž se svou dravostí dokázal prosadit do několika šancí. Nejblíž úspěchu byl jeho překvapivý lob, který skončil na břevně. Za to Martin Lejsal se během zápasu dost nudil, protože hosté byli v ofenzivě bez zubí. Kapitán Honza Trousil před zápasem obdržel z rukou Karla Jarůška cenu pro hráče podzimu, jenže jinak na toto utkání určitě nebude rád vzpomínat. V 69. minutě musel pro zranění odstoupit, čímž vzal za své plán trenéra Beránka, který chtěl do hry poslat dalšího útočníka. Hrát jen na dva obránce by byl trochu hazard, a tak Trousila nahradil Živný. Miroslav Beránek hnal svůj tým dopředu, ovšem střížkovský beton byl pro domácí fotbalisty nepřekonatelný. Nehráli jsme tak, jak jsme si řekli, hráli jsme pomalu. Dlouho nám to trvalo, v podstatě jsme jenom soupeře tlačili před sebou a nebylo to ono. Po přestávce jsme vlastně dali do hry Střeštíka, chtěli jsme zesílit ještě ten tlak po stranách. Pak vlastně jsme sahli ke střídání útočníka, no ale myslel jsem si, že ještě jedno střídání nám zbyde, bohužel se pak zranil Honza Trousil, takže už jsme střídat nemohli, i když asi ta situace by si to vyžadovala, asi by přišel ještě jeden útočník. No ten závěr, vytvořili jsme si tlak, ale je fakt, že jako hodně vyložených příležitostí jsme neměli a soupeři dobře bránil, podržel brankáře. Protože jsme nedali gól, tak jsme si to vítězství asi nezasloužili. V závěru Brňané zoufale tlačili a soupeře téměř nepustili z vlastní šestnáctky, jenže gól nepřišel. Nejblíž k němu byl asi střídající Šural, který nedokázal přehodit gólmana. Heinz zase naopak mířil až příliš vysoko. Diváci se branek nedočkali a mnozí z nich jen kroutili hlavami, jak je možné, že jejich tým dokáže porážet týmy z čela tabulky, zatímco s papírovým outsiderem si neporadí. Tak já bych řekl, že vysvětlení je jednoduché. No. Baník a i Boleslav tak se snažili hrát fotbal a tam jsme měli
měli tu výhodu, že jsme my vycházeli de facto z nějakého bloku a dostávali jsme se do nějakého breaku, do přečíslení, a s Bohemkou bohužel ty zalezli a čekali na breaky oni, a my jsme bohužel tu hru nepřizpůsobili, dostali jsme to málo do stran a přišlo málo kvalitních centrů asi, no, tím to asi bylo, no, jinak si myslím, že jsme makali, jako snažili jsme se, ale bohužel do té pevné obrany kompaktní, což Bohemka měla dneska, si myslím, super, tak jsme se prostě nedokázali gólově prosadit, a je škoda, to jsou právě ty zápasy, kdy máme jednu, dvě šance a to právě musíme proměnit. To právě mají ty velký mužstva, dneska mi bohužel se nám to nepovedlo. Nebylo tolik prostoru pro tu hru, kterou jsme produkovali v těch prvních utkáních, to za prvý. No a za druhý samozřejmě doplný obrany je potřeba kvalita. No, my jsme dneska neměli takovou tu, která by vedla k vítězství.